Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk, Android Zdeněk a vítám vás u dalšího modpacku Ferd Business, koukám, že se na, na nás přišla podívat slečna, slečná slečna, slečna Satyra, ahoj Satyro, koukám, že máš 32 z 32 životů, to se má, šolka, no, e, trošku jsem si pohrál e, s nastavením Androida, v kterého jsme se, jsme se změnili a vylepšil jsem, co již šlo. Uh, teleportace, noční vidění, uh, chození po vodě, asi <laughs> rychlost, skoky. Uh, Tohle je ochrana proti černým dírám, které se občas vyskytují ve světě. K těm se taky časem dostaneme. Budeme z nich generovat energii. Nějaké hýlování, uh, armor, štít, minimapa a neviditelnost. Tyhle ty červené věci nejdou, protože jsem si vybral štít, tak nemůžeme mít vylepšení útoků. Takže asi tak. Tam je to, tam je to buď to, nebo to. Si prostě můžeme vybrat. No, ehm, to je ohledně tohoto. Ehm, splnil jsem pár questíků ohledně ehm, bibliokraftu, ale myslím, že tam není nic úplně, co by stálo za zmíníků A my se dneska vrhneme ehm, na první laser, Protože mám spoustu energie, těžit, těžit no to mě úplně nebaví, hele tady to mám teď nějaký odkryté, jo já jsem se tam dával tu nabíjecí stanici, těžit mě úplně nebaví a je škoda nevyužít zdroj energie, který máme, tak si uděláme první laser, jinak tady tohle je nabíjecí stanice právě pro, pro baterku, která je vložená přímo v nás, jako v androidovi, tak jedině tohle ji dokáže nabíjet. Au! Co děláš? Co blbneš? Umřeš, nemlatně. To je potvora. Minotaurně mlátí. No, eh, tak si můžeme hned vyzkoušet štít, který jsem tam přidal. Hele, zapneme štít. Počkej, já klesnu dolů. Pojď, jo, aha, to je port zrovna. <laughs> tak moment, já si, já si tady nastavím štít. Tak, a teď. Mám štít. Nemůžeš, veď? <laughs> Smula. A ah, štít došel. <laughs> tak počkej, no dobře, nebudu se s tebou vůbec spárat. Neuživej, chci tě zabít. Potvora jedna. Možklivá. No, to je ohledně těchto upgradeů. Mám tu vlastně přidané čtyři, jako je štít, e, teleportace, noční vidění a neviditelnost. E, neviditelnost, myslím si, že na ní není úplně nic zajímavého. Noční vidění to ani zapínat nemusíme, protože máme stejně v Androidu oblečku. Zajímavé jsou tyhle dvě věci. Štít jako takový, který po spuštění funguje na 24 sekund by nás měl dělat nesmrtelnými nefunguje to úplně spolehlivě ale myslím si, že po restartu klienta by to mělo by to mělo fungovat a pak se nabíjí zase nějakou dobu, respektive chladne a teleportace tady je tady trošku zajímavější ta nás v podstatě dovolí portnout na jakýkoliv místo může to být asi dost nebezpečný, protože když se portneme do místa, kde je jenom jeden blok Aha, to jsem zrovna trefil nahoru. Když se portnu do místa, kde je jeden, jeden blok, tak si myslím, že jo, to bude trošku bolet. <laughs> Takže bacha na to. To trošku bolí. Ale jinak jako, jinak jako proč ne? No, takhle, když se potřebuju dostat někam třeba nahoru, ukáže mi to? Jo. Tak můžu, nebo na strom. <laughs> Dobrý to je. Hlavně to dobrý, když se potřebuji dostat někam, kde je jenom jeden blok vstup. A neprošel bych tam, tak tímhle tím způsobem se tam můžu krásně dostat. To je super věc. No. Takže to je asi, co se Androida tak nějak týká momentálně všechno. Jo a nemám nikdy hlad, jsem zjistil. To je jsem Android, tak nepotřebuju jíst. Ta minimapa není úplně nejlepší, naštěstí je skoro průhledná, takže mi až tak moc nevadí. Ukazuje moby v okolí, ale to mi ukazuje i klasická mapa, kterou používáme. Tak, lasery. Já jsem to nechal množit kravičky, nějakou chvíli vypnul jsem, vypnul jsem grinder, aby je nevraždil a já je teď nechám asi, už, už jich je dost, tak je nechám všechny přetáhnout sem. A to by mělo stačit bohatě otočit Otočit chronotaipr, pokud se mi to podaří, podaří? Víš, já se tam nedostanu veď, tak já, se tam, musím, já se tam musím portnout. Ehm. Um. Tak. Otočíme. Běž pryč. A přepneme, přepneme, aby přenášeli dospělé. A teď by se nám měli všechny natlačit do jednoho místa. Uu je. Yeah. <laughs> tak, já se portu zase ven. A portneme se sem. Tak. Tady se nastavíme znova děti. A můžeme je nechat zase přenášet sem. Je. Mělo by je to všechny vybrat. Oh, no, pěkně. Pěkně je to teď bude produktivní, super. No a my si půjdeme udělat jatka. Protože Protože nepotřebuju momentálně ani kůži, ale tekutinu, nejlépe pinkovou tekutinu. Jatka, jatka, jatka. Um. a ah, jasně, tři zlatý meče, no tak. Teda. To teda asi zvládnem. Sekirky taky. A máme vše? Nemáme, já nemám základní faktory, mašínu, jo, tak teď už mám. Jo, a nebudu mít plastikový folie, protože jsme teď spotřeboval. OK. Teď už máme všechno. No. A já si tady. Tam nějaká energie co? Ale to není úplně moc. Já si tady. <hým> mám tady někde přivednou energii. Jo, to mi neukáže tady tohle ta věc. OK. Třeba nějaký klíč normální. Nemám, nemám. No, mám je určitě tady pod tou stanicí. <hým> Tak nahradíme na chvilku ten, nahradíme na chvilku Grindr. Co se stane? Nestane se nic. A to dám pryč na chvíli. Grindr dám taky pryč, krávy nemůžu utéct, doufám, jedním blokem. A dáme sem House. Jo, když mě, když mě tam pustí. Prostě mě tam. Jo, já mám docela sílu, taky ji umlátím, to je blbý. Jo, už tam je. A už se nám bude tvořit tekuté maso, což nepotřebujeme, to budu moc vyhodit rovnou a pink slime nějaký. Potřebuje jenom 1000 ml bucketu, což by měla být relativně relativně rychlý. korte když jich tady máme tolik. Jo, krmy vám máme dost, takže to bych vůbec neviděl jako problém. Stíhá se doplňovat? i nechce, stíhají se doplňovat, i nechce, tak je to super. Co, holky? Potřebuju víc, potřebuju ještě desetkrát tolik. Co vy na to? Měli byste se zase začít nožit. Potvůrky. No, my se zatím můžeme připravit asi ostatní věci. Tady to nechám pracovat, jak je. Pink slime si potom jenom vezmeme asi do kýblíku a zbytek prostě zlikviduju. OK. Uh, zatím si uděláme jeden lajzřík, no. tam bych to asi nepřeháněl, ať tam to něco málo generuje, laser. Klasický laser drill. Koukám, že tady je dost, opravdu dost easy. Těch folí si udělám trošku víc. Tak. Laser drillík a teď ten prečážel. Na, ní na něj nám, ně nám bude chybět, chybět krystal pink slimeový. My si budeme muset udělat um, místo, kde budeme ty slimeíky spounovat a pak vraždit. Hmm. Bych je mohl vlastně spawnovat klidně tady, že? Aspoň s tím naplním orb. Počkej, já zlikvidu tady tyhle ty vesničany. <kly> oni by se tam, oni by se tam taky mohli padat. Jo, ale oni se mě budou propadávat dírou. O to nevadí. Já tam potřebuju pár krystalů. Hele, kde mám? Tady mám myčík. líbí <kly> smích, tak. Mě by zajímalo, jestli já můžu sám sebe taky poškozovat teď ještě, když jsem Android. Jo? Pořád mám krev. To je trošku nedomyšlený, ale budíš. Pořád máme krev. <laughs> tak a já pak místo vesničanů tam dám... Tam dám... Tam dám slimeky akorát, akorát. Budu potřebovat... Nějaký safarinet. Uh, což jsou čtyři enderperly a jeden jednak hástí slzička Mám? Nebo nemám? Měl bych mít? Jo, mám. Dobrý. Ty běž. Tak, čtyři perličky. jedna slzička. Děkuji. Tak co vy? Už? Už? Nebo ještě ne? Stále jen 106? No tak rostíte! Jo, už se, už se množí, už se množí, už nám to tam bude Jo, vidíte, krásně vyroste hned. Nečekám, nečekám ani chviličku. Škoda, že to... Škoda, že ta šance na ten pink slime je poměrně... Poměrně malá, no. Jak já vím, abych se mohl dát autospawner, to tak možná nakonec udělám. Aby to bylo rychlejší. Ale teď se, teď se množí všechny. Teď zrovna bude velká várka nových kraviček. Co? Co? No, jo, jo, ale už jedou. A další. No jo, jen se množte. No. Někde Prázdný, teď je to naplní. Jo. Ale stále 106 zabí... No jo, už, už je vraždí. Já budu muset asi odvést to maso, co? Jinak ten stroj se zastaví, jak bych tak typoval si. Tak počkej, to s tím něco uděláme. Já potřebuji nějaký tank. Nějaký jakýkoliv tank. Jakýkoliv. Samozřejmě ne, ne Stinkers Construct. Um, nemáme jo. Tak jo, tak si uděláme tank. Portable. Tak. V něho ho můžeme udělat. Ten nejlepší, co půjde jestli se nám to tady nebude překlikávat a uděláme si klidopí je rezonantní, protože máme Enderia víc než dost. Ja. Budeme to tam prdnout, tak tam to tam natlačí maso, teda doufám, že nám to natlačí maso. A ne pink slime. Uh, hop. A je tam... Lak. To jsem asi nevychytal. Ha! <laughs> Co dělá je srandu, ne? No jo, normálně mi to zhodilo Minecraft. Nevím proč. Nelíbilo se mu to, že jsem to tam položil, ale už to, už to funguje. No, při tom čekání, než tady budu mít tisícovku, tak my můžeme udělat ještě jednu věc. koš, um, jelikož, teď mám poměrně dost uh, těchto těch beefů, kde, kde, jsem to viděl, syrového masa, kravího, respektive ho bude dost, teď ho je tak akorát, ano, určitě ho mám víc než než stovku jenom ho nevidím tady je, 726 tak toho využijem a uděláme si uděl, respektive to budeme spalovat v generátoru a to v kulinári generátoru on zajedno je myslím v jednáky z questů a hlavně bychom si mohli udělat ten nejlepší. Otázka je. No hele, zatím se uděláme základní. Zatím uděláme základ, na který mám dokonce i materiály. A ten nejlepší můžeme udělat posléze. Uh, teď je otázka, co tam budeme pálit. Jestli silový stejky, upečený stejky, anebo úplně nějaký jiný jídlo, který z toho můžeme udělat. Silový steak, Opečený steak, který mám taky někde. Respektive já tam můžu palit všechno jídlo, že jo? Protože... Protože... To jsou ty steaky. <kly> protože ho nepotřebuji k ničemu, tady je. Ale... ok, tak. Serový steak dává... 12 power level na nějakých 30 sekund, jo? To znamená, že dá... Hodně. Docela dost refek. Ne moc rychle. Bude muset udělat potom ty lepší generátory. Možná... Možná... Bidrokium, hele, tak to všechno máme. Možná bych to mohl udělat hned. 6492. Tohle hledal... O, 32 na minutu. Tak to je budeme opíkat v každém případě. <laughs> to není, to je jasná volba, to vůbec není, to vůbec není o čem se bavit. Tam dáme pec, která to bude, která to bude hnát všechno přesto a, a bude muset nějakou naspídovat. Teda, ale tak to s tím si poradíme. Že udělali pořádný generator. A tam bych chtěl spoustu survivalist list generátorů, spoustu pistnů. Ale to spočítáme, to zvládneme, ne? Na to uděláme autokraft, neuděláme. A. Dobře, uděláme to růčo s růčo. Materiál to mít budeme. Potřebuju 8 na jeden tenhle. A potřebuju 8 na jeden tenhle, to znamená 8 krát 8, 64, že? Takže 63 těchto těch generátorů. Fajn. Udělej mi 64 pecí, udělej mi... Je. 64 pistnů. Tak. Udělej mi. Tak, pistny, ne? Co tam přišlo? Jo, pistny? Jo, jasně, ono mi to. Já jsem se asi překlikl lehce. Sem totiž přijde kobl. Tak, cobblestone a potřebuji 64. Jak já to omezím? Asi pistama, co? Kolik mám pistnu? Jo, 128, aha, počkej. Takže takhle. Š 33, já nemám do specí, aha. Z nějakého důvodu, protože mám u sebe všechny. Samozřejmě, proto nemám do specí. Co teď? Šup, 63. OK. To je přesně ten počet, co potřebuji. Tak, teď mi udělej 64 těchhle. Respektive 63, tady mám 64. Paráda. No a teď nastává ta pravá sranda. Potřebujeme QID, QID, který jsem si ještě nedělal. K, U, E, D. O tak. K, U, E, -d. No tak jsem hloupej, nebo slepej, nebo počkej, počkej, počkej. Kvet, tak. Samozřejmě. Samozřejmě moje chyba. Tak, pár obsidiánů infuzovaných. A nějaký burnkvarci. Ne, klasický prosiblich. Děláme si jich takových 12, to je takový rozumný počet. Teď budu třeba stejně asi víc, ale bodíš. Jo, počkej, tady mi to udělá, ale sklo to ne, to nechci, já chci normální pes, tu mám dole. Jo. Tady mi to přepálí kvarci klasicky, že? Jo. To vyšlo. Tak. A, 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 a jo, fender. Krafták. Teď už to... Teď už teoreticky by to mělo. A chybí mi, jo. tahle je ta věc. Teď už jo. Tak UID, potřebuju laser. Mechanism. traktor. To ne. Tenhle laser fakt nechci. Počkej, to se jmenovalo laser, ne? Ne, to se jmenovalo jinak. To se jmenovalo Ender něco. Fokus. Ach jo. Kdybych asi pamatoval ty názvy. To bych byl... ...velký... ...chlapec. Uh, Krystál, Kristál. jo. Krystal, tady je, už ho mám. OK, uděláme ještě pár očí. Tak kolik těch krystalů zvládnem? Celkem tři? Tři budou pro zatím stačit. Tak, víc toho momentálně nepotřebuji. Někam to tady... Zatím do volného místa, třeba takhle do prostřed, to klidně může být. Tak. A to. Jo, ja, teď to pracuje. A nám chybělo. Nám chybělo. culinary Generator, transfernu Energy, což je tahle ta sranda, na kterou nemám jasně. <coughs> na kterou nemám, je budu třeba hodně, ale co? blok Stone, tak. Potřebuji tohle. Zlatý nagety. Spoustu. Ale. Ale. Hromadu upgradeů. A teď by to mělo jít. Jo, tady to musím ještě spojit. Ještě další teda bloky. Redstone. OK. A co teď? Jeden, druhý. Kolik já jich budu potřebovat? Um, osm, že? Takže tohle by mělo vystačit. Teoreticky. ono to dělá po 24, teda po třech, nebo po kolika, tak je to jedno. To nevadí. <coughs> to se nám časem může ještě hodit. Tak spoustu transfer not uděláme klasicky s Ender Perel. Uh, jeden, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takhle by to mělo teoreticky stačit, jestli si to pamatuju správně. A nějaký zlato. Nějaký to zlato. Teď uvidím, jak to bude rychlý. Tohle. Tohle. A tohle. Uh, jdeme zrychlovat. <laughs> jdeme zrychlovat. Jdeme zrychlovat. Chci ještě nějaký teda en DER... Pomlčka Flux, takhle to bylo nějak, jo jasně. Udělej mi stack, prosím tě, jo? Udělej mi stack očí, prosím tě, jo? A udělej mi těch krystalů 16 třeba, jo, to by šlo. <hý> Ať je to trošku rychlejší. Jo, zapojí se to, zapojí se toho procesu. Čtyři ještě máme, jo, tak počkej. Uh, jedna, druhá, Jdou tam, Jdu tam. Třetí, čtvrtá. A no. už je to o dost <laughs> to už by šlo. No, já se vrátím zpátky ke kulináři generátoru. Tak. <clears throat> to bude mít, to by šlo. A bude potřebovat Jo, další energy transfer nody. OK, takže více jak 8. OK. Tohle máme dost. Chybí nám akorát transfer nody. Fajn. Jo. Takže ještě dalších kolik? Uh, jeden, jedenkrát vlastně, takže ještě další 4. Transfer nody. Hele, super. Jo, počkej, 4x4, hele, to je 16. No jistě, to se dělá po jednom. Takže tak. Tak. Tak, teď už by to teoreticky mělo vystačit. Jo. Fajn, tohle můžeme skraftit. Dohromady. Sedm. Osm. No, teď už mi chybí jenom Bedrokium. A bedrockium se dělá z kompresovaných cobblestoneů. Quadruple, čtyři quadruple a tři triple. Jasně. A jeden blok diamantu. Tak, tři, triple, quadruple. Jeden, dva, tři, čtyři. Jeden, dva, tři. Ještě, že jich má takovou zásobu. Co kecám, tři, taky čtyři, že jo? Tak. Ještě jich mám tolik. <laughs> 753 kvadroplet. Hezký. A teď už by teoreticky mělo stačit. To byly po okrajích. Má takový pocit. Takhle. Bedrokium. Těžký jako pejk. Jo, já jsem to vlastně nemusel brát, protože tam mám stejně. Tam mám stejně. Uh, Storage. Bas, takže to vidím v systému. Ty kompresovaný cobblestone. Tak, transfer doda, hyperenergie. Tak. 64 kulinářský generátor. No a teď už mi bude stačit jenom... Teď už mi bude stačit jenom... Vlastně nejlépe u baterky, že? to nemusím tahat nikam daleko. Takže klidě tady pod tím někde. Já dokonce tady mám i kabel, no tak to je úplně ideální stav. Tak dáme jde pec a... Prostě to tam prásknem, tak počkej, jak jsme na tom tady? Kde to, kde to, tady je? Tady, tady je baterka a tady zaruje nějaký místečko, že? Krásný, no to je, to je přesně ončo. Takže dám generátor. Takhle někam sem. Co mi tam nenatočí, jo? Počkej, s tím musím něco udělat. Bych chtěl, aby se natočil s tomu, prosím tě. Proč se tam nenatočíš? Co? Neříkej, že nechceš. Asi nechce. Ale měl by tam do toho outputovat to schválně ještě. Vyzkouším, já si tady vezmu kousek steaku. Zkusím to tam spustit, jestli to dokáže tlačit napřímo. Měl by, ale... Nejo. Počkej, když já ti tady dám... Vstup. Okej, okay, zkusím tě otočit klíčem. Ne, nejde to. Neříkej, že tam musím použít kabel, že to napřímo nenatlačím, to je divný. To se mně moc nezdá. Ani teď? Ani teď? No tak asi tam budu muset fakt použít kabel. Tak jo, tak použijeme kabel, no. Tak to asi nějak přežiju. Energy, nejlépe Ender, ať tam máme pořádnou prostupnost energie. Tak, extrahuj. Vkládej. Ty si z toho prosím tě ber, jo? Oné je to plný, no, tak ono to nemá co brát, ale mělo by. Postupně. Potřeba něco zapnout, co mi žere hodně energie. No, miner samozřejmě no, ale tak ten jako, zrovna. Ačkej, já tady dám pálit nějaký krystaly, hele. Dilithium orečka. Předělávat. Ty se akorát myslím jenom co? Že jo? Jo. Teď už by to mělo teoreticky z toho něco brát, nebo ne? Nemruč tam, já tě moc dobře slyším. No, budu to brát jako, jako že ano, jako že bude. No nic, a já jenom potřebuju sem dostat pec. Pec, pec, pecovitou a do ní přivést materiály. A koukám, že to mám tady docela, celá hloupě, co? Ačkej, tady jsou volní kanály, tak dáme peckam. Se mi to tady bude tlouct? Úplně o to nestojím. Tady dáme pec, kterou natlačíme přímo do toho a ze spodu a bude se brát energii z toho? Ne. Energii potřebuju tam dostat. Hele, tady má volný kabel, jak je to možný? Že to nikam nevede? Nemělo by to tam vést? Asi ne, co? To by mělo vést sem. Zajímavý, že to bylo odpojený. Z nějakého chytrého důvodu. No, teď už je to spojený. Zvláštní, zvláštní, zvláštní. Nic, potřebuju já potřebuju export. Nemám, potřebuji export basku to dobře. Tohle chci, prosím tě. Tak nemusím to ani nějak speedovat. Teďky u sebe mám. Budu potřebovat smart cable určitě protože se nedokáže napojit na dance cable a nějaký energy čím to budu napájet a potřebuju samozřejmě Alois Miltry asi bude nejrychlejší v našem případě pravděpodobně asi jo už tak tam budu muset dát něco něco o trošku rychlejšího co mi tam furt skáčeš, neskákej tohle, tohle, tak. A chci kapacitor. Měl bych mít i tady. Ano, přesně tak. Teď už by to teoreticky mělo. Snažím se to udělat co, co nej, nejjednodušší. tady by to takhle mohlo být. Smeltry dáme tu pouze furnace. Ze spodu budeš mít vstup. Z boku výstup. Ale ne. Vstup a z boku výstup, prosím tě. Tak, kapacitor ti dám. A... Jo, ona se nabíjí. Aha, ona se nabíjí přímo z toho. Aha, to mi nedošlo. Output tam je, ale nabíjí se nějak pomalu. Tak jak se nabíš. 100 RFX za tik? No, tak dejme tomu, že to bude stačit, takže já sem jenom přivedu Přivedu ty stejky Respektive syrový maso, ať se nám dělají stejky Jo, takže tam mám zrovna stejky, to nechci Já potřebuju syrové, syrové Ale Roubýv. respektive jak to mohl přivést vlastně Kůřata, no ty zatím nechám být. Kdyby náhodou k tomu bylo nějaké lepší využití, ale na ty stejky... Na ty stejky jiný využití rozhodně nemáme. Tak. A čistě teoreticky. Jo. Už, už, už se nabíjí. Sice skokově. Ale už tady máme skoro 100 000, no. A, vy, a vybíjí se, jo? jo, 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 posílá energii. Někam sem. Už tam zůstává. OK, no takže to máme takovou rychlou, rychlou výpomoc. Energetickou. No a já teď doufám, že se nám teda mezi tím nastřádal ten Pink Slime. Když už jsem tady tak dlouho kolem toho. do <tějí> dokonce dva, dva bakety. tak počkej, dost, to stačilo. Vrátíme tam zpátky grinder. Akorát prvně si toto vezmu do kýblíku, že? Tady když máme dva buckety, tak se vezmeme dva buckety, že jo. Jeden, druhý. Tak, super. Masu tekutý fakt nepotřebuji k ničemu, takže tebe vezmeme... pryč. Tebe pryč a můžeme vrátit... Kraindriek, ať nám generuje další masíčko. A potřebuju tam dát... Portable tank zpátky s esencí. Super. Tohle to budu moci vypráznit potom. Neprotlačujte se. Neprotlačujte se nebo zemřete. Já vás svaruju. Tady je to nebezpečný. Tady to jenom čeká na vás. Ale já budu muset zvednout produkci obilí, jak to koukám. Protože je jich tam tolik, že to všechno spapali. Holky ušatý. Oh, Dobře, budeme muset dát nějaký hnojení, tak s tím asi možná nějaký sprinkler nebo něco tady dáme, nebo tady postavím nějaký tamkraftí rituál nebo blat aby nám to tady rostlo rychleji. Fajn. No a pink slime, jdeme si chytit slimeíka. Slimeího slimeíka, no pojď. Jseš. Já to na tebe čekám. Výborně. Počkej, pojď. Potvoro. Tak, teď jsem tady zhodil torčku. Máme zpátky. Fajn, můžeme se ho naspawnovat. Tady tenhle ten pink slime bucket si radši nechám k dispozici. OK. Provedeme rychlo spawn. Jak zakopit nemusíš vůbec, můžou se spawnovat klidně velký. budu stejně vraždit ve velkým teď. Takže potřebujeme slime bolíky. Je, yeah, kucí. Asi bych jim měl vražit tím druhým mečem, co? Když sem padají, tak počkej, je to možná, možná dokonce i udělám, ať, získává získáváme krev. Když už tady jsou. Bude to? No, no on to z nich krev nedává, stejně, aha. To je dobrý, dobrý vědět. Takže ze slimeu si nemůžete udělat farmu na krev. Ok, počkejte kucí. Neutíkejte mi, potřebuju pár slime Jo, ono mi to žere to, co? Jo, no, to je v pohodě. Ne, ne, neutíkat, neutíkat. Jen tam hezky zůstaňte. Je, yeah. no kolik jich mám? Jich potřebuji dost, viď? Potřebujeme na čtyři zatím. hry, to znamená 4x9 je hodně. 36, říkám to správně. Jich potřebujeme aktuálně. No, tak to už jich máme víc než dost. Tak. Fajn. Máme zpátky pány vesničany a slajmíka si necháme. Je, duše na ta líta. Umři. necháme. Slajmíka se necháme tady k dispozici. Akorát jsem tam nechal, co? Slime boli, samozřejmě. Uh, bolí tam nějak rychle. Spoustu věcí jsem tam nechal. Srdíčka emeraldy. Tak. Děláme krystaly, čtyři by nám měly teoreticky i prakticky prozatím bohatě stačit. Raz, dva, tři, čtyři. Přesmahnem. Co je ta pa? Kde jsem vzal tu páčku zase? Počkej, to přesmahnem tady asi. Fajn. Zatím se můžu vyspat. A... No. Už nám to moc nezbývá. Akorát budu potřeba asi nějaký... nějaký další teserak, tak tak na to koukám. Zcela jistě. Zcela jistě. Jeden bude stačit? Asi jo. Tak, naplnit. Rozpustit, vypustit a napustit. Tak to je čtyři krystaly, paráda. A chci pre -charged. bych prosil, udělej nějaký ty folie. Jo, došli. Bych prosil čtyři krát, jo. Čtyři. Jo, tak teď už mi zbývá jenom tam přivést energii a odvést odvést I temy. co natížíme. Zpátky k Tesseractu. Děkuji. No a teď kam to dáme? Samozřejmě nejúčinnější to je ve výšce, akorát nevím, jestli chci, aby mi zářil tady laser z výšky. Takže já to zatím asi dám někam jenom tady poblíž. Třeba i sem. Tady by to klidně mohlo být ve finále. A pak si vymyslím nějakou vyšší plošinu. Jak jsme vůbec vysoko? 72? To není úplně málo. Ono, nejlepší je to v nějakých dvoustech. Ale že bych chtěl, aby mi zářily. Zářily. Jo, děti, hlavně kopejte vždycky pod sebe, no, to si pamatujte. Je velmi, vždycky velmi chytré. Koukám, že kolem mě je potvorek hodně. Možná bych měl kopat trošku takhle z výšky. To je bezpečnější. Uh, jo, ne, nevím, jestli chci úplně, aby mi zářily zářili lasery z oblohy na zem. Jo, je tady láva někde. Ha, přímo pode mnou. Jsem čekal. Takže využijeme ten ošklivý diorit, který nemá nikdo rád. Samozřejmě, že jo. Využijeme ošklivý andezit, který nemá nikdo rád. Tak, jak je to hluboký, to jezero. A, ah, není vůbec, super. Jo, trošku je, Tady taky? A Dobře, dáme tam grass block. <laughs> ja, můžeme dál, jak jsme vysoko. Au, jo, to dělá to. Jak jsme vysoko. 27, už jsme skoro dole, tak pojď. 18. A, omlouvám se. To je, když moc mačkám shift, musím tu funkci vypnout. Hele, bedrock. Je. Yeah. Super. Můžeme laserovat. Nějaké ty materiálky konečně. Takže. Laser dřil, laser dříl, vrták. Ty vrtáku jeden, budeš vrtat. Tak, nějaké ty nabíječky. Jedna, a třetí, čtvrtá. Jo a já tam budu muset přivést ještě energii, potřebuji nějaký conduity a nejlépe ty enchanted, protože tohle to žere celkem dost energie. Zará, ty enchanted, možná ještě ty vyšší. Energy conduit, 5000, ale 5000 by mělo stačit na, na to na uživení. To myslím, že žere, protože to jsou to jsou čtyři, a to se dělí, že je to celkově 20. No, bylo by to na hraně těch 5000, uvidíme. To uvidíme. Je těch 8, bude úplně akorát. Tak, to ale. To je A, prosím tě a uh, mi odesílej, fluidy nic, energii přijímej. Vždy. Tak, měl by těžit poměrně. Rychle, pokud to bude stíhat dobíjet. Jak to vypadá, že asi jo. Pracuje, pracuj, pracuj. Jep, pracuje pěkně. Jo, jo, všechny jsou červený. Půkám, že máme energie více než dost. Teď otázka, kolik, jestli máme teď větší příjem nebo výdej. To hned to vidíme, vyzkoušíme, zjistíme a jsme na tom jak. Máme, hele, 21 tisíc, jo, tak se říká, že kolem 20 to žere. 21 tisíc, což je v pohodě, protože já si dokážu generovat něco přes 30 momentálně. Takže na jeden lajzřík úplně v pohodě, ale bude muset příště začít s větší generací a lepší generací energie. Protože jeden laser samozřejmě není úplně nic moc. To víme. Problik tam nějaký orečko. Že bychom se podívali. Diamond, ne, je Něco tam problikni. Nějaký orečko, ne, ne. Ne. No, dobře. Tak nic. OK už Maria, jsem to zase na tleska na Tak jo. Um, laseríme, první laser. Předpokládám, že tady si udělám nějakou místnost, kde budeme lejzřit ve velkým. Jak to tak vypadá. Fokusy tam asi žádný moc dávat nebudu, protože potřebuji tak nějak, aby to těžilo všechno. No a od teď už nebudu muset vůbec těžit, což je super. Takže vy se mějte moc hezky. Já předpokládám, že laser nebyl aktuálně v žádný quest questů. Jo, hele, byl asi. Počkej. Tady. Ne, QID bylo v questech. Tak počkej, to si ještě vyberem. Ale laser ještě ne. No dobře. Tak já si tady jen otevřu balíčky. Ať víme, co jsme dostali. Botánia, fajn. Je! Yeah! Dostali jsme <coughs> nějaký potion. Warp ward. Dobře, tak asi nic. Je, yeah, díky. A ještě mám jeden balíček. Wow, tak to jsme dostali pěknou sadu balíčku. Haha, <laughs> jsem to chtěl ukončit a máme co otvírat. Tam kraftí Braille další varbuka, jasně. Nether Ores a Carpenters. Marken co mám v Nether Orečkách. Máme Robi Or. Dobře. Třeba tenhle ten lepší. Simple Jetpacks a Compact Machine. Tak počkej, Compact Machine. Giant, velký mašiny, hele, super a Simple Jetpack. A uh, Flux Pack, no. dobře, tak díky. Tak, pak tady máme gut balíčky, barely, Iron Chest a Ender Eye, fajn. Jeden quest a takových odměn, podívejte se na to, jo. z jednoho questu, zlatá, čestka, zlatá čestka super. <laughs> Barrel Hammer, <laughs> super. A tady máme Slice and splice třikrát. <laughs> Dobře. Sakra, to jsou nějaký velký odměny. Aura Master. Hm, tak to zrovna zatím nějak zvlášť nevyužijeme. Ale. Void Angels Steel Sword of the Night Digger. 13 a tak damage. to je docela pěkný. To je půlka toho, co mám vyleblovaný Enderiový katlás. No nic, tak jo, tak. <laughs> Teď už se fakt mějte hezky, otevřel jsem všechno, otevřel jsem všechno. Užívejte si prázdnin a my se uvidíme zase příště. Ahoj, čau čau.